Takže dneska si tady zahrajeme takový jeden mod, takový jako kdyby, a nevím, jak pojmenujeme svět, tak třeba, nevím, pojmenujeme ho, nevím. Takže takhle. Nic nevidíte. Jo, dobrý. Ten mod jsem tam teda dal a můžeme jít hrát. Ale mě se to buglo, nebuglo. Jdeme hrát. Jo. Já nevím, co říkám. Počkejte, jsem si zapomněl to. Tak. Těžíme si asi ty stromy teda prvně, nevím, kolik dřeva nám bude stačit. Takže máme dřívko. Třeba tady to položím. Hej, nic to buglo. Hej, nic to buglo celý. A máme tu nějaký problém. Dobrý. To mě nezajímá, že to nereaguje. Musím trošku kámen, ne? Prostě normálně se takhle začne, tady to radši stavíme, to nikdo tady neto. To bylo. To bylo, už se bojím. No to určitě. Jdu si sebou crafting. A jdu natěžit pár železa někde v Ne, já jsem na ostrově? Ne, dobrý, jo jsem. Jo jsem na malým, co? Ne, tak ne. Postel budu potřebovat. Hej, jo. Já jsem Minecraft prostě nehrál dlouho. Jo, nehrál. A proto jsem takovej blbej na aim. Já jsem fakt na ostrově. Tady není jeskyně. Ne, já chci jeskyni. Prkna, proč se to tak laguje? Tu je kůň a kuřata. Nevadí. Tak tady si to vytěžím zpátky crafting a plujem někam jinam.
plnou padou vpřed. Já nevím, jak se to říká. Proč se tak laguje? Je to vypadá, že se stmívá, ne? Stmívá se, ne? Pokud se stmívá, tak je to blbý, já nemám postel. Ne, mně se to zase celý buglo, dobrý. Tam nejdu, já nechci dostat mining fatigue. Já se tady v klidu kolem toho propluju. Hlavně ať nedostanu mining fatigue. Halo, halo! Nice, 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 nice. Ne, já jdu k tomu, já nechci k tomu. Tak. Prostě nějaký ostrov normální. To prkna. Jo, sorry lidi, prostě ten mod to nějak zasekává. Hele, hej. Tohle... Tohle, to... Ostrov, konečně. Konečně. Jo. Jo. Nechci prostě jeskyni, já nechci jen ostrovy. Prosím, jeskyně. No, jeskyně tu není, jo, paráda. Nevadí, nevadí. Nevadí, tak já jdu prostě kopat. Prostě jdu takhle dolů rovnou. Prkna, nemám torčky. Mám crafting. Nic nevidím. Takže já tady mám taktiku, jak furnace, tak. Nice, průmít. Jo, vidíme. Potřebuji uhlí. Hned. Ne, to se nejdu. Tak, uhlí. Ajaj. Ale jsem stejně nemám dřevo na uhlí, je mi to jedno. Mám jenom trošku torček. Jo, u čeho jsme to byli? To je jedno. Jo, uhledání jeskyně.
Jeskyně, konečně. Nemám torček moc. Teď přijde ta scary, no, moc bych to neříkal, když tady to skoro. Železo, železo, železo. Jo, jenom jedno. Nevadí. Uhlí, uhlí, uhlí. Nice. Je to úplně... Já nemůžu udělat točky. Sakra. Jen si měla se sebou vzít dřívko. Nevadí, bude muset jít bez torček. A nebo si prostě budu tát sebou jenom 2 torčky. A to je taky. To nezajímá. Prostě nikdy tu kejvku nenajdu. Nesmím zapomenout na tu torčku. Já to prostě tady může někde ten monstrum, nebo co to je. Pavoučku, ahojky. Hej, tak musí být večer, protože já jsem na nikoho nezautočil. A útočí. Ahoj, pavouku. Všechno v pohodě? Není. Není všechno v pohodě, je? Jo, není. Já sakra. Já nic nevidím. A vy uvidíte. Protože já zvýším Ne, já si to musím takhle rozsvítit. Pec. Kde je pec? Já jsem ji někam položil tady. Nevím, vypeču třeba. Sakra, nemůžu nic vypíct. Já můžu. Tak co je tady? Deep slate. Tudy budu kopat. Pokud by se to tak nelagovalo. Ne, lidi, to není prostě zábava. Musíme udělat toto. Aktivujeme prostě takhle. To jinak nejde. Jo. Jo, prostě si tady dám. Yes. Nice. Kde? Musím ho vidět. On se tam topí. Co je? A zmizel jako Enderman. A kouzlo. Kouzlo to bylo, kouzlo. Víš co, já se ho prostě musím spavnout někde, kde se nebude takhle to. Musí se mi to pořád tak lagovat. Hej, co velere? Je to v pohodě?
V pohodě? Hej, hej! Já ho zachráním. Jsi zachráněn. Ne, nejsi. To fakt není scary. Co? Ne. Hej, nemá mě pronásledovat. Oni čukají. To se nenastaneš. Slyšíš? What the fuck? Jo, prostě ho zabiju a bude to konec videa, takže... Kolik má ještě životů, teď mě se ještě zničí meč. No jo. Já budu zabíjet na věčnost. Halo. Tady máš uhlí. Máš jedno uhlí, tady máš druhý uhlí. Hej. Ty prostě převlečenej vesničan vidět. Víte co? Čau lidi, a uvidíme se, nevím kdy.